Zdravím tady u dnešního videa dnes, jak můžeš vidět, tak tady se chci bavit o merči. Přátelé, já jsem si udělal svůj merch, je to speciální edice, 20 vlastně dní je na tuto speciální edici, tak neváhej a kup si můj merch, určitě do popisu koukni a určitě si řekneš, to je libový, to je super tričko. Určitě budu navrhovat další trička, takže do budoucna uvidíte další merče. Tak určitě neváhej se podívat na mojí stránku obchodní, kde vůbec celkově mám ten svůj merč. Takže se těším, až si ho někdo koupí. Takže se měj, užívej krásného zbytek dne a jak říkám, neváhej a koukni se na můj merch.